Zrození je naše poslání. Komunikace je naší prioritou. Žena je pro nás klientkou. Chceme znát individuální potřeby maminek, proto jsme tady. Jsme přesvědčeni, že moderní design do nemocnice patří. Jsme oporou ženy a jejího partnera. Jsme tým, nejsme jen čísla. Nasloucháme aktuálním trendům, stále se učíme. Nabízíme prostor pro mladé kolegyně. Ani po práci se nenudíme. Užíváme krásy Mělníka a okolí. Pečuj s námi srdcem. Porodnici Mělník.